Najviac ma bavilo asi spoznanie nových ľudí a zistenie, ako funguje Česká národná banka. A tiež to, že som sa mohol vlastne hrať s softverom a so všetkými vecami, ktoré mi poskytli moji kolegovia. Na stáži mě bavilo zejména to, že stážista je od začátku platnou součástí týmu a dostává celou řadu rozmanitých úkolů. A na stáži členovi mě nejvíc bavilo, že jsem mohl v praxi a na zajímavých problémech využít svoje znalosti ze školy. V České národní bance je naprosto skvělá věc, že člověk tady potká řadu profesionálů z oboru. A všichni víme, že ta teorie, která se učí ve školách, je na věci nějakém modelovém příkladu. A tady v podstatě člověk se potká s expertem, který mu řekne, že ono je to takhle tak, protože ta praxe to vyžaduje a protože ten svět není úplně ideální, jaký modelový příklad. Tak stáž mi určitě přinesla cenné zkušenosti a kontakty, které určitě využiju i v budoucnosti. A byla to příležitost využít teoretické znalosti získané při studiu tady v praxi.